jak, a teď se obrátím už ke své knize Utajené hrady a záchoří Ská 1, kde velmi podrobně o té tánce píšu. Tady byly hodnotné barokní sochy, které, jak píšu, a byl jsem tehdy mladší ještě člověk a bez takový, takový nesmířitelný jsem napsal, chabě nahrazují moderní výtvory. Není to zase tak hrozné. Autorem těch sochročních období, které jsou tam, je Jan Kavan. Byly jsem instalovány v roce, ne ten ministr, to dále, je sochař. Byly jsem instalovány v roce 2012 a zejména to ženské tělo je pěkné, takže si myslím, že to není nic hrozného. Ale já vám přečtu právě z knihy Utajené hrady a záchoří Ská 1, co jsem se dozvěděl vtipného o těch původních sochách. To musím najít. Protože to je takové jako symptomatické k tomu, jak pracují v závorce, nepracují památkáři. Kdyby to nebylo smutné, tak by to člověka pobavilo. Tak, strana 144. Jo. Už mi odtahujou auto. Zatím tam stálo. Jo, tady. Tak tohle jsme si všechno řekli. Jo, tak. Cituji. Jistě vás nepřekvapí, že zmizely i původní sochy. Chabě je nahrazují moderní výtvory. To je ten Jan Kavan 2012. Nejde dost tak chabé. Zajímavé a pro stav československé a české památkové péče výmluvné je to, co o nich píší památkáři. Cituji. Součástí areálu byly také tři sochy v zahradě. Hermes, bohyně Ceres a pamětní váza z let 1935 až 36 sochaře Vojty Suchardy. Ty byly roku 1997 přemístěny. Sochu Herma darovali majitelé muzeu v Nové Pace, kde stojí na autobusovém nádraží. Zbylé dvě sochy si někdejší majitel odvezl do obce Malá Skála, k domu číslo popisné 555. Provedeno bez souhlasu orgánů státní památkové péče, ale oznámeno. Sochy jsou stále kulturními památkami. To je konec citace a já osobně k tomu dodávám. Ještě, že si ony zbylé dvě sochy odvezl alespoň jejich majitel a nikoli neznámý chmaták, který by svůj čin, cituji, provedl bez souhlasu orgánů státní památkové péče a neoznámil. Takže aspoň víme, kde to je, ale vidíte, jak to funguje a jak to tedy tady na té Kajetánce je. Mimochodem, já vás ještě upozorním na dvě věci dále, než učiním takovou tečku za dnešní vycházkou. Pokud bychom šli takhle před tu kolej Kajetánka, kde se taky odehrávalo spousta pěkných a zajímavých věcí, tak tam si povšimněte sochy Slunce od Evy Kmentové, což byla vynikající sochařka, bohužel dnes pozapomenutá. Jednak já mám tu sochu Slunce rád, protože se narodila nebo zrodila v roce 1973, což je rok i mého narození. A Eva Kmentová je jméno, které dneska asi nikomu nic moc neřekne, ale to byla manželka Obrama Zoubka. Manželka Obrama Zoubka a řekl bych, že dost žila v jeho stínu a také asi zřejmě se dost upozadila, aby Obram Zoubek mohl se umělecky realizovat. A já, a opět je to jenom můj subjektivní názor, nemusíte se mnou souhlasit, já když vidím sochy Obrama Zoubka, které jeden můj už bohužel zesnulý přítel označil adjektivem neštovičné, tak se mi prostě sochy Evy Kmentové líbí. Eva Kmentová byla žena, která dokázala velice liricky a krásně pracovat s kamenem. Ta socha Slunce je toho důkazem. A žena, která jednak byla samozřejmě z normalice postižená tím, že nemohla vystavovat prakticky, ale bohužel ještě mnohem horší bylo, že ona byla velice nemocná a pak už musela sochařství zanechat. Víceméně dělala jenom nějaké obrázky a tak a bohužel v roce 1980 nebo 82, tak nějak ve věku pouhých 52 let zemřela. Je to matka Evy, rozené, prodané Bregantové a Jasana Zoubka. Je to prostě manželka Obrama Zoubka a myslím si, že Evu Kmentovou bychom si měli pamatovat. A říkám to i proto, že ta socha perfektně koresponduje s tím umístěním a myslím si, že z toho by si měli vzít příklad tam s tím Blkem z Gubia. A kdybychom šli ještě dál, kolem ulice Na Zástřelu, což mimochodem zase připomíná tu pohnutou vojenskou historii tohoto místa, když jsme si vyprávěli o Strahovském klášteře, tak víme, proč se říká tady Na bateriích, také se tam půjdeme podívat, jak stříleli ty ohnivé koule na Strahov. Tak tam je ulice Na Zástřelu s takovou docela známou hospodou Hormeda, kam jsem v mládí taky občas chodil na pivo.
tak bychom přišli k soše, která jsme Pilony od Vojtěcha Paříka z roku 1977. Jsou na ní ty písmena Markéta. Je to takové symbolické předělení té historické držby panen Benediktínek a té držby Břevnovského kláštera. A to jsou přesně sochy, které si myslím, že na jejich provedení může být každý svůj názor, ale perfektně pasují do toho svého umístění. Podle mě socha bez svého umístění prostě není sochou a proto já prostě toho Lachtana bych nejradši demontoval. Ale dobře, ale abychom končili nějak veselé a ne tak zapšklé, jako jsem teď předvedl, tak vám ukážu něco, čeho když jsem šel prvně na Kajetánku před lety, čeho jsem si vůbec nevšiml, všiml jsem si to až po druhé a schválně si z toho